Já jsem čekal, kdy na mě dojde. Já bych chtěl být holič. Holič. Celý léta jsem potom to můžu tam být tuzery a tak. Nechci holič, ale ta hra. Ta hra vás musí bavit. Ta hra vás musí natchnout. Musíte jí propadnout. Se prostě vytvoříte novou skutečnost. A budete o ní posvědčeni. Vzletěte. Vzletnout se musí.